Ignatěnko. Po třetí na mistrovství Evropy, 13. před 2 lety, loni ale propad na 20. místo. 19-letý Bělorus z města Mogilev nám předvede svůj bondovský krátký program. Připomeňme si, jak to vlastně v tuhle chvilku vypadá. V průběžném pořadí vede Izraelec Alexej Bičenko před Krajanem Samohinem, třetí Rus Pitkejev, čtvrtý Majorov, pátý Ital Rigini, Našit, desátý Coufal, jedenáctý těsně za ním Kaška. This is the end. Hold your breath and count to ten. Feel the earth move. Pát po trojité Maxlu. Rydberger. Trojitý Luc, dvojitý Tulup z nekonečného nájezdu. Až jednou někoho napadne natočit bondovku ve stylu, když bylo Jamesi Bondovi 18 let, tak zhruba takhle nějak to asi bude vypadat. Přece jenom k tomu velkému silákovi a svůdci má Pavel Ignatěnko ještě dost daleko. Na posledním mistrovství světa juniorů prohrál o 10 míst s Petrem Coufalem a řekl bych, že dnes zhruba to odpovídá zkrátka tomu, že i dnes by podle mě měl s ním prohrát, nebo přinejmenším rozhodně by nad ním neměl nějak výrazně vyhrát, ale spíš bych skutečně ho viděl jako horšího dnes, než Coufala. To zcela určitě, samozřejmě nechci předjímat hodnocení rozhodčích, ale i z mého pohledu jednoznačně je to takový starý program, je to program tak 15 let zpátky, dlouhé nájezdy, strašně dlouhé, pomalé přípravy. I ta technika skoků je, řekla bych, tak nechci říct přímo z minulého století, ale v podstatě 15 let zpátky, tak už to je minulé století. Takže přestože on vlastně dobře brustí, tady vidíme detaily nohou v té krokové sekvenci, tam je zcela evidentní, že on v těch ranách jezdit umí, tak ale vlastně nevyužívá tohohle základu,
po tom doskoku a bere to samozřejmě, nebo má to vliv samozřejmě i potom na veškeré ty další komponenty, protože pokud to bruslení není pěkné mezi skoky, tak to odrazí se nejenom v těch bruslařských dovednostech, ale samozřejmě i v tom provedení, předvedení a potom k tomu přistoupí ta volba té hudby. Tam jednoznačně souhlasím s tím, že tohle opravdu nebyla úplně šťastná volba. Možná právě se to dalo pojmout, tak jakože mladý Bond, ale to by dalo. Chtělo ještě víc na tom zapracovat. A mohlo by to být třeba i opravdu vtipné, zábavné a takhle to bylo jenom nedotažené. Takže zatím největší pochvala pro Ignatěnka byla před těmi dvěma lety, kdy byl 13. na mistrovství Evropy, dnes v tuhle chvíli 13. s dalšími 7 krasobrusleři ještě na startu. Skutečně prohrává s oběma našimi bruslaři.